všichni k zemi, zavelel kapitán John. Nevíme ještě, jestli to jsou přátelé nebo nepřátelé. Roger, teď už s přišitým knoflíkem, se střel hbitě vrhl na zem. Titi také a za ní i Zuzana. Kapitán John si opřel dalekohled o kraj skály, aby dobře viděl, a hlavu schoval za trsem vřesu. Už rozeznávám jméno, řekl. A.M. Am. A.Z. As. O.N.K.A. Amazonka.